Takže jo, já jsem Monos, dneska tady máme další video. A jak vidíte, dneska si otevřeme spoustu, ale spoustu beden. Pak jsme ještě odehrál tu challenge, to ale dneska asi hrát nebudeme. Každopádně, kdybyste ještě nevěděli, můžete se přidat určitě k nám do cechu. Tady by se mě měli nějak najít, nevím, jak to přesně dělá, ale předpokládám, že vy to zvládnete. Každopádně, tohle samozřejmě není všechno. Je teď tady výročí, vlastně Clash Royale, předpokládám, ano, druhý výročí. A máme tady spoustu tady věcí. Máme tady Lightning chestu, máme tady Magical chestu, tady máme pak ještě, aha, tady máme jenom 1000 goldů. A samozřejmě pak, až budeme tohle, tak otevřem i tohle. Každopádně mám tady Crown chestu, dvě Silver chesty, Golden chestu a potom to hlavní nakonec. Máme tady free 10 gemů. A máme tady Legendary chestu, takže to si otevřeme samozřejmě až nakonec. Já doufám, že dostanu dvě legendárky tady to video. Takže se na to vrhnem. Překládám, že tady začneme tady s basic silver chestou. OK. A ještě tomu splníme quest, OK, tady to musím, můžu trošku rychleji otevřít. Tak a máme toto, mortar. To je nic moc. Tohle bych možná mohl skipnout. To je dobrý, tohle bude pro mě určitě lepší. Teď otevřeme tu gold chestu, ta se taky nebude nic moc zajímavá, co? Ano, ice golem. Crown chesta, ta už by mohla být zajímavá, ta už by to mohlo být lepší. OK, dva gemy, to není moc dobrý. Další Royal Giant. Tohle aspoň se nadonit do klanu předpokládám. Tohle není dobrý. A tohle je dobrý. Teď aktuálně úplně nehraju, ale jo, když jo, hraju. Takže pohodička. A teď máme teda tyhle dvě chesty. Lepší by teda měla být samozřejmě Magical chesta. Je pak nejen tohle, jak nějak dlouho je, nebo... takže to zatím dát nebudu. Každopádně, máme tady teda free lightning chestu, takže otevřeme free. Okay. 550 goldů, jasná. Goblini, ne, a pojď, nějaký aspoň, tak to ani jedno tady slovo nechci. Co chci nejvíc? Já epiky nehraju, takže epik necháme asi až nakonec. Gnomy, ty určitě hrát asi nikdy nebudu. Knight, OK, ten aspoň v nějakých decích určitě hratelný je. Tohle bych vyměnil, no tak tohle rozhodně nechci. Giant, OK, Giant se taky hraje v nějakých decích. Takže asi vyměním ten clone, no tak to jsem si mohl nepomohl. A Hunter, OK, to aspoň moc nemám. Takže to je dobrý. Takže tu máme free chestu. Teď si otevřeme tu druhou free chestu. Hop, Magical chesta a jdeme na to. 1140 goldů, to je mnohem lepší samozřejmě začátek. OK, to není dobrý. To je OK. Goblin Gang, jo, dobrý, tak aspoň nová karta, to je vždycky dobrý samozřejmě. Fireball, to je zrovna docela decent a X-Bow, to je samozřejmě dost špatný. No, takže bohužel nám legenda zatím nepadla, ale naštěstí tady máme samozřejmě pojistku. A to je ta Legendary chesta. Takže, když se podíváme, já nevím, kde můžu říct, jaký legendy můžu mít. Takže můžu mít všechny legendy kromě těch dvou. Takže... co já chci? Chtěl bych asi kládu, byl bych OK s dřevorubcem, miner, možná taky asi Ice Wizard. Jo, asi jednu tady z těch čtyř. Takhle. Jo, Royal Ghosta, jako hraje se, je to dobrá karta, ale já do mých decků by asi moc nefitovala. To stejný Mega Knight a Sparky, to by mě ani nebavilo, to samozřejmě taky není úplně nejhorší, ale opět, prostě dnes hraje v decích, který mě nebaví ten playstyle. No a Bandita, to se mi nezdá jako úplně silná karta zrovna. A Night Witch, to by asi taky nebylo úplně nejhorší, ale jo, radši bych dostal, nejradši teda tu Kládu. Tak jo, jdeme na to. 500 gamíků, OK. A je to... Let's go! We fucking did it, guys! Woo! Přesně to jsem chtěl, ty vole! Té! Parádní. Tak jo. Takže máme Kládu. Já si asi samozřejmě kolem toho postavím teď nějaký deck. A jo, uvidíme se, doufám, teda zítra 16:00. Po případě za nějakou třeba dobu u nějakého dalšího videa z Clash Royale už bychom si mohli taky zahrát.
snad příště. A jo, taky teda, jak vidíte, už jsem v aréně 10 teď. A ještě něco jsem chtěl, jo, a samozřejmě pak otevřem si určitě tady tu čistu na video. Tak jo, zítra 16:00. Ahoj.